Radio Podrátě přeje všem posluchačům pěkné pondělí, ale především pěkné, než kvůli krásné jarní ráno. Kým promluvme slovy básníka. Rozkvetli nám ruchy háje, lánska i s tím ptáčem zaje. Jaká krása, jaký zpěv, mezi lidmi žádný hněv. Láska s ptáčem hraje, bol v srdci taje. Yeah.
daní, ale pro milost paní dost dobrý. Kouřejte mi ten guláš. No to mě chceš tedy pěkně. Uleš, pane Moštíkovi, ani se ho nedotknu. A kde leží? U ledu. Neboštík. Ale ne guláš. Neboštík. Přikladně sedíš. Thank you.
prohlédnout můj nový pokoj, který je soudcískne, vole. On si myslí, že nám budeš mejdit po bytě, kdykoliv se mu zavane. Třeba v noci. Totiž tuším, že má zvláštní vchod chodby. Do toho vám nic není. Žebráko! Mně někudy se chodit musí. Vyprošuji si však, abyste se mnou hovořil slušně, jako já s vámi. Snad si před vámi nesednu na bobek. Soud tak rozhodl. Abych seděl na bobku, tak to ne. Že mě postoupíte jeden pokoj. Ale vy jste mě žaloval. Proč jste pronajímat pokoj za 850 měsíčně? O mě celého bytu platíte 750 ročně? Do toho vám nic není! Ha ha ha!
nebudu se s vámi hádat. Vždyť ten pokoj se zvláštním kolem. Tezíš, který se až na vaši úhu. Soudce sice rozsoudil, že vám máme podstoupit pokoj, ale neřekl, který pokoj. Pojdu si lehnout a vyprostu tu. Vyhejte, že jste se tady někdo objeví, tak
pánové budou té lásky a pomohou mi milost pána naložit do té kystny. Je čistě umyt a oblečen. Bez starosti vymákal jsem ovnecka. Konečně nadejde světlý den, ve kterém skončí kruté utrpení.
hodin, aby se prokousal skrz dřevo. Ale to nemůže, protože má falešný zuby. Ah!
před očima Foxtrota. Vy opovažujete se nás vyblížit? Chraňte se nás, uvidíme kdo z koho. Jezdící za patama, bums, a už dostanu před zubu. Tak to ne. S Bohem. Za platem si přebeču a mějte mě tu rádi. Zkuste to, ale nebáte, no tak nebojte se.
stovku na kuráž. A jedno z nich, pamatujte si, vy jste tady pánem a že zde nemá nikdo co hledat. Pět do nich a praví si došrcete. Chtěl byste mě to ukázat? To přece není ze všeho. Ulákejte trochu, no. Holoto, holoto! Mizerové, mizerové! No! Čaká! Mizerové, holoto! Výborně, ale mluvíte co? Pro Kraus! Kde je ta medvědnice? Na té medvědnici!
dopisu, že nemá nevěsta klamen. Nebrešte mě, kokal ho. No, že jsem zde a na vlastní oči vidím, že dopisu nehaj. Nebo vy si právě oblékáte kalhoty, které si neoblékl. Jo, oblékl, neoblékl, oblékl. Já. A proč pak? No, protože půjdete se mnou na policii, tak jak jste. Já. A uváž tam, když ještě jako já. Jak cizeloč. Já. Puste ty kalhoty, nebo vás urazím a řeknu, že jste prašitá krbeci. A můj portrét potočený test.
Thank you.
mám 10 let vysoké školy. Na příklad. Ty, Grete. Ty, Bede. Ty, Zede. Ty, Hlido. Ty, Hovado. Ty, Prase. Ty, Vole.
běžte si. Jako poštívaný od včeliček. Zdravý den, mrtvý! Zdravý den, mrtvý! Proč jste to nehlásil na poli?
zatknu. Ale nejdříve musím zjistit skutkovou podstatu. Doklady! Kam jsou doklady? Říkám vám po druhé, že se mu tekne na plát. To není pánavíc! To je náš souce! Co děláme u souceju? Aha! Souce nám je země! Nikdo vás nezval! Houpá mu krátce kdouky! To chvíli nikdo nepolečeš! Dostal jsem od lékaře parášky na spaní, no vzal jsem si toho mnoho. No jako všeho.
Klopítali a padali.